a udělám za pravou ruku sem a pravou ruku tam, sem tam sem a tak si dobře sem a tam si uvědouky pěkně dokola každý mi zavolá. Žádně. Super. Oči, uši, posta, wow, wow, wow. A nohu. Dáme levou nohu sem, a levou nohu sem, tam sem, a tak si zavře sem. A do konce. Tam si umí koupit pěkně do kola, každý jde za to. Super. Žádně na vás. A vidím ruce. A opice. A slot. Pomalu zrychlovat, jo? Ale ze začátku je to hrozně pomalý, tak baka, ať neusnete, jasný? Kolena, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, pusa, nos, hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, pusa, nos. Minuty. Tak pozor. 3, 2, 1 a jdeme na to. Hledáme diamanty. Neběháme, ale hodíme jenom. Ať se nesrazíme. Tak pozor. Tak ještě jedno. Bohužel. Že se s vámi budu muset zase rozdělit, že jste možná skoro všechny našli. Chcete nějaký diamanty? No dobře, ale protože nás to ještě hromada čeká, tak já ty diamanty teďka ještě rozdávat nebudu, ale dáme zatím tady k těm dárkům. A na konci, až budeme rozdávat všechny ty dárky, tak vám k tomu rozdám i ty diamanty. Jo, ale teďka je ještě... Prolejzáme a zůstáváme na druhý straně. Tak,
Bylo to těžký nebo jednoduchý? Jednoduchý, že jo? Tak to dáme trošičku níž, jo? A jdeme zase na druhou stranu. Pozor na ten bubnej. Ne, že mi tam ty líza všechny rozeberete, jo? Tak co, těžký nebo jednoduchý? Počka, zpátky, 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 holky, holky, zpátky, ještě jsme... Pozor na hlavu. Tak, už to bylo těžší? Počka, zpátky, zpátky. No tak to dáme ještě dížele. A jdeme na druhou stranu, ale teď už musíte být opatrný. Pozor na kedlutny. Ať si neobarují tak hlavu. Tak pozor, ještě tady máme poslední kačery. Tak co, už to bylo těžší? Pořád zvládáte ještě, jo? No tak máme ještě níž. Ale teď už musíte být hodně opatrný. A jdeme zase na druhou stranu. Pozor na kedlubny. No musíš se trošku skrčit, člověče. Zápečky. Zvládl by to někdo z vás? Ještě rychlejc? No tak zkusíme, tak pozor. A tak co? Tak doufám, že neutečete domů všichni, já moc zpívat neumím, ale zkusíme. Tak pozor. Jste připraveni? Tak jdeme na to, pozor. 3, 2, 1. A rozhodl. Stihli? Tak ještě rychleji, pozor, přidáte se. 3, 2, 1. A rozhodl. Stihli? Tak poslední kolo. Rychlost světla. Teď už musíte být ale strašně rychlý. Tak bacha na to. Jste připraveni? Tak pozor. 3, 2, 1. A už to bylo. Stihli jste to? Stihli, jo. Tak pozor. Vyskočíte. Ale dneska docela vítr, to vypadalo, že není. Tak už na lejí zbukujem, bude tamhle vlevo. Ale za čáru, protože je to jde, jo, ne? Vidíte si, někdo tady vůbec nejlepší. Vidíte si, kdo jsi šel? Tak onem, za čáru, dáme za tu červenou čáru, onem, šup. Nebuďte námovní, takhle by nám žádná bublina nevěděla. Tak, přidejme ruce a točíme se. A pozor. Sí, sí. Adelante. Por Thank you.
jdeme k sobě. Prosuď, prosuď. A pozor. A ještě to. Nakutřeme si nudli do pupku. Paráda. Tak pozor, příště, až se zastaví muzika, tak musíte držet ucho. Jo. Ale pozor, to ucho nesmí být vaše. Tak bacha na to, krutíme se, vrtíme se. Musíme držet ducho, ale nespíš vaše, nikoho jinýho. Najděte kámoše suchem, honem rychle. Roda. Dávejte pozor. Drží děvičku, Vík. Chvatej, chvatej děvičku. Chvatej, chvatej děvičku. Tak, zastavíme mašinu, ale zůstaneme v té mašině, zůstaneme v té mašině. Zůstaneme všichni v té mašině, proto jsme jí... Jo, tady ještě přidáme nějaký dárky, jo? No super. Tak a začneme rozdávat dárky. Holky, kluci, kdo dostane? Já mají má dávečky, dětko, osáda. A ještě to máte. Je zamčená. Keď, keď. No, cut, cut. Это тебе подарочки. Вот это да. Это и конфеты. Kdyby náhodou někdo takový byl, tak samozřejmě ještě za mnou můžete přijít. Ty rada. Ale, da. Holky, kluci. Super, dávaj mě padarky. Na malou chvilku se ještě vrátíme zpátky srpně všichni. Dávaj mě padarky, že bych a dám patoký diamant. Louči, doufám, že jsme si to pořádně užili. Tak, tak, polaže mě vručku diamant. Tak, zadováděli, zasoutěžili. Aha, jdi, poprašaj se s klou. Že nás se zase ještě někdy uvidíme. Vík, Víky, ještě to Já to teďka odstartuju a až to odstartuju, tak všichni pořádně nahlas zakřičíme ahoj. Zvládne to ještě? Máte sílu ještě? No dobře, tak jdeme na to, tak pozor. 3, 2, 1 Tak, ahoj! Super, mějte se krásně. Čau!